Zdravím všechny fanoušky mých recenzí, vítám vás u dalšího videa, ve kterém se podíváme na další figurku ze světa Assassin's Creed. Tentokrát se ale podíváme do filmového zpracování a rovnou se podíváme na dvě figurky z tohoto filmu, Aguilara a Marie. Nebudeme to dlouho prodlužovat a rovnou se na to vrhneme. Jistě se ptáte, proč jsem se rozhodl recenzovat figurky Aguilara a Marie dohromady, ne každou zvlášť. Je to z toho důvodu, že Ubisoft se rozhodl, že z každé hry bude vydávat dvě figurky a ty spolu budou tvořit diorama. To tež postihlo i figurky Aguilara a Marie, čili figurky z filmového Assassin's Creed. Poprvé to Ubisoft zavedl u hry Assassin's Creed Black Flag. To byly figurky Edwarda, Kenveje a Blackbearda. Dále potom z Assassin's Creed Unity, kde byla figurka Elise de la Serre a Arnaud Doriana. A poté byly figurky z Assassin's Creed Syndicate a to byly figurky dvojčat Jacoba a Evie Fry. A tentokrát je to tedy z filmového Assassin's Creed Aguilar a Maria. Proto jsem se tady rozhodl, že recenze na tyto dvě figurky natočím dohromady, abyste potom na konci recenze mohli vidět to jejich diorama. Nejprve se ale podíváme na balení Aguilara. Balení mi vzhledově připomíná to samé balení, které měl Ezio. Pokud si vzpomínáte na moji první recenzi s Assassin's Creed tématikou, tak jsem to recenzoval sošky Ezia, které byly v jednom setu a to jejich okýnko, kterým jste samozřejmě figurky mohli vidět, tak bylo také stejně skoro zdobené. Tady vidíme zlaté rohy s asasinským symbolem. Zde máme filmové logo Assassin's Creed a Ubi Collectibles. Tady nahoře máme jmenovku Aguilar. Z vrchu krabice máme filmové logo Assassin's Creed. Z tohohle boku máme filmové logo Assassin's Creed a fotku Aguilara. Z druhého boku máme fotky na jednotlivé detaily oné figurky plus samozřejmě jednotlivá fotka je ozdobená zlatým rámečkem a potom dole tady máme vyobrazené sousoší obou figurek jak Marie, tak Aguilara. A že to jejich sousoší tvoří asasinský znak. Ze zadní strany tady máme potom kratičké bio o oné postavě plus samozřejmě figurku, jak by měla vypadat. A že má 24 cm a že je z materiálu PVC. Pokud chcete, můžete si stopnout video a jeho charakteristiku si přečíst. Nyní se podíváme na balení Marie. Balení Marie je totožné s tím, které měl Aguilar, takže to okýnko, kterým figurku můžeme vidět, je ozdobeno zlatými rohy s asasinským symbolem. Máme tady jmenovku Maria. Pod okýnkem máme
filmové logo Assassin's Creed, Ubi Collectibles. Z vrchu krabice filmové logo Assassin's Creed. Z tohohle boku filmový obrázek Marie, filmové logo Assassin's Creed. Z druhého boku fotky s detaily na figurku. A pod tím, že s Aguilarem tvoří diorama. Ze zadní strany tu máme opět menší charakteristiku a fotku figurky. Tentokrát má figurka 23 cm, takže je o cm menší než Aguilar a opět je materiál PVC. Pokud chcete, můžete si opět charakteristiku přečíst tím, že si pauznete video. A nyní už se podíváme na samotné figurky. Prvně se tady podíváme na Aguilara. Tato figurka je naprosto bombastická, má spoustu detailů a hlavně se je podobná se svým představitelem Michaelem Fassbenderem. Dokonce tu má i ten detail na to tetování, které má na tváři, na to se můžeme rovnou tady podívat. Opravdu nádherný detail. A rovnou se můžeme podívat, že i na kápi má asasinský znak, který ve filmu měl. Každá země má v asasínském znaku ještě svůj znak, takže tohle hádám, že bude pro ty španělské asasíny. Zde na rameni má Aguilar 3 vrhací nože. Bohužel nejsou z nějaké gumy, takže si dávejte pozor, abyste je nějak nezlomili, pokud budete nějak manipulovat s figurkou. Dále tu má Aguilar nátepníky, kde má skryté čepele. Zde na ruce má dokonce tu čepel aktivovanou a můžeme se podívat na krásné detaily, které tam jsou. Zde na opasku potom má díku a kůřové bomby, nebo ty bomby, které Ezio používal v Revelations. A dále tu má nějaké cancourky, kde má pírka. Dále tu má to jeho asasinskou tuniku, která vzadu má efekt, jakože fly ve větru, což je opravdu krásný detail na tohle. A ponechali zde i ten vzor toho oblečení, té tuniky, takže to je taky velký plus. A dokonce je tu i stínování toho obleku, takže to je taky další plus, co se týče barevného provedení. Dále tu potom Aguilar má vysoké boty, které jsou také stínované a nádherně nabarvené. Zde má dokonce i okovy, které má nejspíš z té scény, kde je přivázali a chtěli je upálit. Má tu dokonce i ten řetěz. Takže to asi opravdu bude z té scény. Ale tu má samozřejmě ten jeho podstavec, který má znázorňovat jakýsi chodník. A můžeme si všimnout, že jsou tu, zde nějaké drobné kamínky. A na první pohled je zde vidět kus asasínského znaku. Ale tu potom je tato kuše s templářským symbolem. Ta je tam daná napevno. Stejně jako samotná figurka. Tady jsem zapomněl zmínit, že mu chybí dokonce i prst. Takže opravdu velmi detailní figurka, naprosto bombastická. Co se mi také u Aguilara líbí, je hlavně to, že ten vzor toho obleku ponechal i pod tou tunikou, takže opravdu velký plus za tohle. To se mi opravdu hodně líbí, že i pod tou tunikou
ponechali ten vzor, takže opravdu, opravdu paráda. Teď už se ale vrhneme na Marii. A máme zde druhou figurku, která je stejně jako Aguilar naprosto bombastická, má spoustu detailů a je si podobná se svou představitelkou. Líbí se mi, že opět zde je detail na to její tetování, které má na tváři. Přesně tak, jak ho to měla ve filmu, takže opravdu velký plus za tohle. Dále tu máme asasinský znak na její kapi, takže opět opravdu velký plus. Dále tu má nějaký náhrdelník, spírky, nějaké zdobení na hrudi. Dále tu potom má nějakou zlatou část oblečení, které je zdobeno nějakými znaky. Takže opravdu nádhera. Dále tu má opasek, kde má opět nějaké ty kouřové bomby, či ty bomby, které měl Ezio v Revelations. Teď si přesně nespomenu na názvy těch bomb, které v té hře přesně měl, ale tam měl kromě kouřových bomb i ještě jiné druhy bomb. Dále tu potom má takováto pírka, které má samozřejmě i tady. Dále tu má díku, která nejde vyndat. Dále tu má odlišné nátepníky, které se mi hodně líbí a jsou odlišné oproti ostatním asasinským nátepníkům se skrytou čepelí, protože tahle čepel má dvě ostří. Což je opravdu zajímavé a líbí se mi to. Dále potom tady na konci té její tuniky má ještě takové zlaté zdobení. Stejně jako Aguilarovi i jí na pravé ruce chybí prst. A samozřejmě opět stejně jako u Aguilara ten oděv jí jakoby vlaje ve větru. A líbí se mi, že zde ponechali i ten vzor toho oblečení. Samozřejmě i tady na kalhotách. Její boty působí dojmem, že jsou zaprášené a je to opravdu hodně povedený. Stejně jako Aguilar má i zde ona podstavec, který má znázorňovat jakýsi chodník a zde pokračuje ten asasinský znak, který jsme mohli vidět u Aguilara. Stejně jako Aguilar i ona má zde nějakou věc, která patří templářům a Maria tu má štít, který vypadá naprosto úžasně. Takže tady máme oba charaktery a když spojíme tyto podstavce dohromady, tak se nám utvoří asasinský znak. A obě tyto postavy vytvoří takové krásné diorama. Mně se tahle možnost strašně líbí. Líbí se mi, že to vytvoří i ten asasinský znak a vypadá to naprosto úžasně. Pokud se vám líbil film Assassin's Creed a pokud se vám líbí tyto figurky, určitě neváhejte a pořiďte si je, protože jsou opravdu úžasný. Mají spoustu detailů, nikde nejsou žádné přetahy, jsou krásně nastínované a podoba z jejich představiteli je 100%. Takže tyto figurky doporučuji. Na závěr bych se chtěl vyjádřit k filmu Assassin's Creed. Ten film se mi moc líbil. Když jsem ho viděl poprvé, tak jsem k němu měl nějaké výhrady. Nicméně, když jsem ho viděl podruhé, tak se mi ten film líbil a líbil se mi hodně. Dále se mi líbí, že ponechali i ten styl těch kápí a tím myslím, že jsou do špičky a tvoří tak orlí zobák, protože je to na počest orlů, protože orly doprovázejí asasíny na svých cestách. Tomu bylo i ve hře. A ve filmu to bylo taky, i když to nebylo vysvětlené a myslím, že to nebylo ani vysvětlené ve hře. To si teď zrovna jistý nejsem, každopádně
Je to tak. Ale je taková zajímavost, že film se odehrává ve stejné době, jako se odehrává hra Assassin's Creed 2, čili příběh Ezia. A tam, když se začlenovali asasíny do řádu, tak se jim nemusel useknout prst, ale ve filmu to tak bylo. To si můžeme všimnout, že na pravé ruce chybí Marie i Aguilarovi prst. Bylo to vidět i na začátku toho filmu, že Aguilarovi, když ho přijímali do řádu, tak mu usekli prst. Což mi přišlo jako taková zajímavost tomu filmu, že i když se to odehrává ve stejné době jako Assassin's Creed 2, tak je to trošku odlišný. Co je ještě taková zajímavost, že Aguilar je třetí asasín, který má něco s ženou jménem Maria. Takže to je takový úsměvný. Takže to by bylo vše k tomuhle videu, já se na vás těším zase příště a do té doby. Ahoj!